Tak já myslím, že dneska od začátku až do konce jsme drželi otěže ve vlastních rukou a zvládli jsme to perfektně a užili jsme si to. Ne, tak my jsme byli trpěliví, hráli jsme pořád to, co jsme chtěli a byla jenom otázka času, než se nám podaří střelit branku. Jo, tak to vždycky potěší. Já myslím, že tam ani moc nic moc neměli, že jsme si to pohlídali. Bohužel pro nás je to nepovedená kvalifikace, neporazili jsme Island, dostali jsme s nima dvakrát ne úplně dobrý výsledek, takže ne úplně povedená. Tak super, protože když vyhráte takhle rozdílem a je to skončí to 7-0, takže to je pro nás super výsledek a na co jsme apelovali předtím bez zápasem, tak vlastně holky to splnili 100%, šli si za golama, bylo to cítit z nich, že mají hlad po gólech a chtějí dávat furt a nepřestali jsme, ani když jsme vedli už větším rozdílem, takže to si myslím, že pro všechny potěší a zahřeje u srdíčka, když dává takhle branek a vidíte ten aktivní tým, který je a chce dávat góly neustále. Tak my jsme maximálně spokojení, my jsme si jeli pro 6 bodů, chtěli jsme 6 bodů, získali jsme 6 bodů, takže maximální spokojenost. Tak zpětně víme, pro nás ty klíčové zápasy, když pominu ten předposlední zápas s Běloruskem, nebo ten zápas předtím, který jsme vlastně nezvládli a prohráli 2-1, ale říkám, tam to bylo ovlivněné možná i tím, že prostě tam byla pauza letní, kdy holky měly dovolený a už byly vlastně po a pak jsme tam navázali na to krátkou přípravou a ten výkon nebyl takový, jak bychom si představovali, i když to vítězství jsme tam mohli dosáhnout a mohli jsme ho zvládnout, ale to jsme věděli dopředu, já jsem tušil, že ty klíčové dva zápasy budou prostě s tím Islandem a což se nám nepodařilo a kor na domácí půdě, tam nás jednoznačně ten Island vlastně přestřílel nebo dostal v těch situacích, kdy on vlastně je hrozně nepříjemný a nebezpečný do vápna a nám to jenom dokázal, kdy nás porazil doma vlastně 4-0 a naše produktivita vlastně byla nulová, takže tam v těch zápasech se rozhodlo o tom, že vlastně se zůstáváme na třetí příčce a nemáme šanci bojovat o další postup na mistrovství světa.